Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u dnešního videa. Dneska budem doplňovat nehty mojí mamky. Měla je zase 3 týdny, jako vlastně skoro vždycky. A já jsem tady takovýto sundání a tak přeskočila. Tady mám akorát sundaný materiál a tady už jsou i upravený kůžičky a vlastně nehet úplně kompletně připravený. A jdeme rovnou na tekutinky, protože je to pořád to samý dokola a mamky nehty tady vydáte vlastně pokaždý, když je dělám, tak jsem to tentokrát vynechala. Tekutinka jednička, airdry jednička se nechá uschnout, dvojka se dá na chviličku do lampy, to už ode mě všechno znáte, nedotýkáme se kůžiček hlavně a jako bázi tentokrát budu používat Ultra Base od Clarisse. Já tady od Clarisse budu používat tentokrát víc věcí. Ultra Base je teda pružná báze a je vhodná na všechny typy modeláže, včetně gel laku, to znamená, že se může použít jako podklad i pod polygel, ale i jenom třeba pod nějakou kamuflážní gel lakovou bázi. Natírám ji v takový normální střední vrstvě, nedělám sice žádnou vyrovnávací vrstvu, ale nedávám zase úplně vyloženě tenoučkou tu vrstvičku, prostě jenom jednoduše natřu. Kdybych se někde dotkla kůžiček tou bází, tak to před vytvrzením ještě musím setřít, ale jinak tato báze je taková jako dost hustá, že sama nikam určitě nesteče. Nanáším na 4 nehty najednou a potom na palec zvlášť a nechám vytvrdit a budu používat gel stavební, který má takovouhle nádhernou třpitivou barvičku. Je to Soft and Easy gel a já ho mám v odstínu Glam Pink, i když tady zas tak pink nevypadá, ale ona ta kamera docela zkresluje. Každopádně je takovej hodně jako růžovoučkej, pěkňoučkej a já s ním teda budu dělat stavbu mamce. To znamená, že jsem natřela tenkou klouzavou vrstvu a tady už mám větší kuličku a budu ji rozpracovávat po nehtu a dělat s tím právě správnou architekturu toho nehtu a aby měla apex tam, kde má být a všude byl ten materiál rozprostřený tak, jak je potřeba. Tenhle ten gel zase je hodně hustý, stejně jako ve videu, co jsem používala na Segru ten gel, tak tenhle ten je taky takovej hodně hustý, jak jsem říkala, snažím se s tím teďko naučit, takže úplně ideální momentálně a zase nikam neteče a opět je tixotropní, to znamená vyrovnává se jenom dokud s ním pracuju, ale jakmile dám štětec pryč a už na to nešahám, tak to neteče. Ani to nezatýká a ani si to vlastně nedělá, co chce. Prostě to stojí tak, jak já jsem to dala. Je lepší teda dělat po jednom nehtu i tak, protože přece jenom, kdyby se toho dalo hodně, tak to asi steče, ale myslím si, že by se třeba po 2 nehtech dalo pracovat, ale já to neriskuju. Já pracuju normálně po jednom, tak jak jsem zvyklá a střídáme mamce ruce a všem vlastně zákazníčkám střídám ruce. Mamka teda říkala, že tenhle gel vůbec v lampě necítila, že vůbec nepálil, což bych teda i očekávala, protože na balení se píše, že nepálí, takže jsem ráda, že se nám to potvrdilo. Mamka má ty lůžka takový citlivější na to pálení, takže to, že tohle jí nepálilo, je vyloženě výhoda a jsem za to ráda. No a jak si můžete všimnout, tak mamka teda má jenom zkrácený nehty, nebojte se, nebudeme nechávat takovýhle hranáčky. U mamky, nevím, myslím si, že na té ruce jí to úplně nesedí, ty oválky a mandličky jdou jako lépe, ale já jsem se zase nezdržovala žádným pilováním tvaru, když jsem věděla, že ten nehet budu pilovat na konci po vymodelování, tak jsem se nezdržovala s vlastně s tvarováním nehtů hned na začátku, když jsem sundala ten starý materiál, protože na to stejně teďkon tím pilníkem budu šahat, tak to rovnou vezmu při jednom. Zjistila jsem, že i to mi ten čas celkem jako ušetří, když to pilování prostě nechám až úplně na konec a do té doby si toho tvaru vůbec nevšímám. Každopádně setřela jsem teda výpotek a jdeme pilovat. Já dělám mamce oválky tentokrát, protože jsme nehty docela hodně zkracovali, protože už teďkon dopředu víme, že nám to zatím vychází tak, že mamka přijde asi po 5 týdnech. To znamená, že by ty nehty měla hodně odrostlý, hodně přerostlý a bylo by jí nepříjemný, kdybych je nechala v té dílce nebo jako zkrátila úplně jako běžně, bych to udělala. Takže jsem je zkrátila trošku víc a budeme doufat, že jí to teda vydrží. Bude to pro Clarisse takovej ultimátní test docela, protože bude mít vlastně ona má vlastně bázi od nich a ten stavebáček od nich a bude ty nehty mít dlouho. Takže pokud to vydrží a kor na mamky hodně namáhaných rukách, těch celých 5 týdnů, tak Clarisse bude mít u mě už navždycky otevřený dveře úplně s každým materiálem, protože prostě to bude bomba. Ne, já doufám, že to vydrží v pohodě, uvidíme. Přece jenom těch 5 týdnů už je celkem dlouhá doba a ty materiály většinou po těch 3 až 4 týdnech začínají ztrácet ty svoje vlastnosti, takže když by o nějaký nehet přišla, tak to určitě nebudu mít za zlý. Každopádně já teda udělám ten tvar, tu mandličku a spiluju si zase povrch toho nehtu, jenom abychom měla hezky hladoučkej od apexu ke špičce.
špičce, kolem kůžiček do toho nesahám, protože tam to mám hezky dostracena. Nechtíky si podbrousíme, zase používám moji oblíbenou Lucy od Glamoury na podbrus a mám nastavených nějakých 25 000 otáček a já se snažím mamce nehet vybrousit tak, aby na té úplné špičce třeba půl milimetru nebyl žádný matroš, aby se jí tam právě neodchlipoval ten její přírodní nehet, protože jsem používala na stavbu tvrdý materiál a většinou ty nechty, co jsou pružný, ty přírodní nechty, tak mají tendenci se odlupovat ze spoda právě od toho materiálu. Ale když to vybrousím tak, aby úplně na těch posledních kousíčkách, na těch špičkách ze spoda nic nebylo, ten přírodní nehet, myslím, tak by se to odchlipovat nemělo a zatím se mi to potvrzuje. Takže tak, vzala jsem si buffer, celý jsem to vyhladila, to je mamky velmi oblíbená část, kterou úplně miluje, a.k.a. nesnáší a jdeme na barvičky. Na malíček nám přijde barvička Adriana, která mi dochází, mám ji fakt úplně maloučko, ale na mamku mi ještě vyšla. Myslím si, že ještě jedné nechty bych s ní udělala, ale pak už ji opravdu musím koupit hned, co bude skladem. A budu ji teda dávat ve dvou vrstvičkách. Používám štětec Darling z Aglie, který mám vyřazený právě na neonové barvičky. A takhle prostě jenom jednoduše nanesu. Pod kůžičku se hezky dostanu právě i s tímhletím štětečkem úplně v pohodě, protože mám hezky udělanou manikuru a to je základ nanesení barvy v podstatě. Na to se opravdu často někdo ptá, jak nanést hezky tu barvu ke kůži, že mu to třeba pořád nejde. Já vždycky právě říkám, perfektní manikura je základ, protože jakmile nebude hezky udělána manikura, tak prostě ta barvička nepůjde tak hezky nanést k té kůžičce, právě až jakoby v uvozovkách pod tu kůžičku. Tý Adriane jsem teda dala i druhou vrstvu a tady už pracuju na prsteníčku, kde máme barvičku od Klavier, která se prodává jakoby pod Claresou na beautyshop.sk a je to teda nějaká jejich růžovka z řady pro hybrid a nevím teď konc hlavy odstín, ale samozřejmě budete mít zase dole v popisku úplně všechno a to už teda dotahuju detailerem kolem kůžiček, protože je to gel lak, který je řečí a s tím se až pod tu kůžičku úplně jakoby bojím, protože by mi to 100% někde zateklo, proto si radši vypomůžu tím detailerem a jsem s ním prostě jakoby opatrnější a mám nad ním daleko větší kontrolu než nad tím velkým štětečkem. Druhou vrstvu, ale potom už dávám jenom tím velkým, protože to není potřeba dotahovat znova ještě tím detailerem kolem kůží. Myslím si, že zrovna tato barvička by snesla ještě jednu vrstvu, ale už jsem ji nedávala. A jdeme na ukazováček, kde dávám barvičku od Platinum. Je to teďka z jejich nový letní kolekce, která se jmenuje Fancy Vibes a je to odstín Hollywood Pink a je fakt dokonalá. Tato se barva je naprosto nádherná, zamilovala jsem si ji na první pohled, mamka taky a už i jiný moje zákazničky mi psaly, že je teda boží. Takže mám radost, že se líbí i ostatním, je fakt pecková a tu jsem dávala teda jenom v jedné vrstvě a ani jsem si nepomáhala detailerem, šlo to krásně nanejst a nádherně kryje. No a na prostředníček jsem nenašla žádnou barvičku, která by byla jakoby mezi těma dvěma, takže jsem si prostě ty dvě barvičky, co jsou na prsteníčku a na ukazováčku, smíchala dohromady a dám jí na prostředníček. Mamka teda tentokrát právě má takovýhle jakoby postupný ombréčko, kdy na malíčku má nejsvětlejší barvu a na palci potom bude nejtmavší barva. Tuhle tu jsem nakonec dávala ve třech vrstvičkách na ten prostředníček, protože jak je to namíchaný vlastně ty dvě barvy dohromady a jsou to oba gel laky a já to nanáším štětcem, který je určený nebarevný gely, tak mi to nešlo úplně tak dobře, takže jsem nakonec dávala tři vrstvičky, ale jsou opravdu tak tenoučký, že to žádný objem nebo tak nevytvořilo a úplně v pohodě to vypadá. Vůbec to ničemu vlastně nevadí, že jsem dala tři tenoučky místo dvou. Tady jsem si zase trošičku vypomohla tím detailerem, abych to měla krásně opravdu nanesený, protože bylo by škoda, kdyby to tam nebylo až k té kůžičce, když je možnost to tak hezky jakoby udělat. Nechtěla jsem to jednoduše prostě odfláknout. A tady už pracujeme na palci. Mamka na palci mívá hodně přirostlou kůžičku, proto tam nejde ani udělat taková jako žádná hloubková manikúra, takže se snažím prostě jenom co nejblíž k té kůžičce a používám tady barvičku od Claresa a tohle je řada Full of Colors a odstín 3. Naprosto dokonalá barva, je hodně podobná tý Hollywood Pink na ukazováčku, ale přesto je trošku jiná. A tady jsem dávala zase jenom jednu vrstvičku, dotáhla jsem ji detailerem a vlastně takhle máme úplně hotovo, stačí to jenom zatopovat. A jako topkou tentokrát používám od značky Klavier, zase z toho beautyshop.sk a je to zase opět ta řada pro hybrid a teda jejich bezvýpudkovej topcoat, který, nevím jestli už jsem to nezmiňovala ve videu, kde jsem tu Claresu ukazovala úplně prvně, ale ten topcoat potřebuje trošku díl vytvrdit. Nejenom dvě minuty, ale třeba tři, klidně i čtyři, protože když se nechá míň,
tak je na omak takovej gumovej. Je potřeba opravdu to tam nechat minimálně ty 3 minutky, potom na konci v lampě obě ty ruce, aby se to dovytvrdilo opravdu jako pořádně. Tohle dlouhý vytvrzování na konci mi většinou trošku vadí, snažím se tomu jako vyhejbat, protože to samozřejmě prodlužuje čas těch zákazníček, co tady u mě jsou na nechtech. Každopádně uvidíme podle výdrže, ale jinak jako pracovalo se s ním dobře, má krásnou hustotu a opravdu jako je fajn, co se týče práce s ním. Tady už máme teda výsledek. Schválně si tipněte v komentářích, jestli mamce ty nechty vydržej, případně o kolik za těch 5 týdnů při její namáhavý práci přijde. Já doufám, že vydrží se všema, tak uvidíme. Tak jo, mějte se hezky a vidíme se příště. Ahoj.